Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymyšleno bylo dobře. Protože v dnešní době některým lidem peklo chybí. Ale našim mezihorským dětem peklo rozhodně nechybí, protože jsou hodné. Jo, tak to říká každý. Babička ale vždycky říkávala, kdyby nezlobili, tak byste ani nevěděli, že je máte. A tak i v Josefově Mikulášovu družinu kromě anděla tradičně jen tak pro jistotu doplnil i čert. Pro děti jsme připravili mikulášskou tradiční besídku, která probíhá tady na kulturáku. Přijde samozřejmě Mikuláš, na kterého děti toužebně čekají. Přijde samozřejmě taky čert, přijde anděl. No a připravili jsme jim jako obec balíče sladkostí a hračku. Hraje nám tady skvěle countryo, kde nám tady hrávají každou mikulášskou besídku. Teď v době covidí jsme mikulášskou besídku neměli, ale jsme rádi, že letos teda dětí přišlo méně, protože údajně jsou poměrně dost nemocné, ale i tak se skvěle baví. Vy jste vlastně říkal, že josefovské děti jsou nejhodnější na světě, tak co vlastně dostanou? Tak, protože jsou naše děti nejhodnější na světě, tak dostanou balíček sladkostí a podle věkových kategorií vždycky dostanou nějakou hodnotnou hračku od našeho Mikuláše. Budou to mít zadarmo nebo budou muset říct nějakou básničku? Bývalo zvykem, že museli říct nějakou básničku, uvidíme, co si Mikuláš vymyslí. Mikuláš s družinou to vymysleli opravdu skvěle. Nic není jen tak zadarmo. Za dárek děti řekli básničku a někteří dokonce zaspívali. A některé děti, zejména tedy chlapci, museli pomoci čertovi uklidit v pekle. Ti, kteří ochotně nepomohli, už se vařili v kotli. Celý podvečer do skoku a lítání dětí po sále hrála kapela countryo a kapelník neustále udržoval pekelnou atmosféru blekotáním čerta. Karolínko, co se ti dneska tady nejvíc líbilo? Jak došel ten čert a tančil to s náma. Co zostalo za dáreček? Kabelku s mrkajícíma očima. Jeníku, co se ti dneska tady nejvíc líbilo? Asi jak to byl ten čert. A odnesl tě taky do pekla, musel jsi nám pomáhat. Jo, pomohl jsem čertovi zamec peklo. Málem jsem byl odnesen do pekla. A jak to, ty jsi neposlouchal celý rok? Někdy jsem zlobil. Co se ti tady nejvíc líbilo? Asi jak přišel ten Mikuláš a jak tady hrála ta kapela a bylo to dobré. A řekl jsi i nějakou básničku Mikulášovi? Já jsem neříkal básničku, ale písničku. A co jsi zpíval? Půjdem spolu do Betléma, dudlaj, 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 da, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymyšleno bylo dobře. Josefovské děti i letos peklo ustály a nakonec si s čertem všechny zatančili. Nebo s čerticí?